zeleném světě. Hlaste se mi! Kotlár. Generál Kotlár! Nebo plukovník Kotlár! Kotlár Laco. S rudým přesvědčením. Mám risky, větě? Ne, se druhou majore. Máte bohusky šťastě. V nesmrtelné komedii. To udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? Zrezavý, ne, vole. Zrezavý, správně. A co hlavně? No koroduje, vy tupci! Černí baroni ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.